Vánoční příběh. Emily už se nemohla dočkat návratu domů. Hopsala tak vysoko, až škubala svoji chůvu za ruku. Její dlaň přes tlustou červenou rukavičku skoro ani necítila. Pod nosem vyspěvovala Deck the Hall a v hlavě slyšela cinkat rolničky. S nich se z nebe sypal po obrovských chuchvalcích a Emily měla pocit, že už nikdy nepřestane a zima bude trvat věčně. V druhé ruce držela papírovou taštičku s malinkou porcelánovou panenkou, kterou spolu s chůvou pro Emilynu maminku vybrali. Lidé kolem šíleně pospíchali. Obchody a krámky se hemžily unavenými prodavači a nespokojenými zákazníky. Kočáry zběsile projížděly sem a tam a po kamenných dlažbicích se neslo uspokojivé klap, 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 klap a zvuk kolet. Emily měla pocit, že jí hraje v hlavě. Pak si ale povšimla staršího pána s trubkou v ruce, jak opíraje se o výlohu papírnictví, hraje nějakou veselou píseň. Chůva na chvilku pustila Emilynu ručku. Musím ještě něco koupit. Maminka něco potřebuje. Můžeš s tebou? Zeptala se Emily zvědavě. Nemůžeš. Ale venku tě nenechám. Pojď. Řekla, uchopila Emily opět za ruku a zamířili spolu k pekařství. Margaret, jak se daří moje jarní kytičko? Zavolal radostně obtlouslý pán za pultem. Nech si ty řeči, Alberte. Musíš mi pohlídat Emily. Musím ještě něco koupit. To víš, že ti tu princezničku pohlídám. Tamhle se posaď ke stolu a já ti přinesu kousek dortu. Chceš? Žádné sladkosti. Večer bude doma jíst až moc. Je přece štědrý den, zaprotestovala chůva. Emily vyplázla jazyk a šibácky spraštila čelo. Chůva pustila Emily a odešla z obchůdku. Ve dveřích se minula s nějakým pánem, který do pekařství vcházel. Postavil se před pokladnu a hned za ním se objevila starší paní. Albert zmizel ve skladu a Emily dostala nápad. Potichu se vyplížila z pekařství a vyběhla do ulic. Obloha už byla docela šedá a uličkou proplouval mrazivý vítr. Emily se rozhlédla a vypátrala pohledem žebrajícího muzikanta. Přiběhla k němu a chvíli poslouchala. Muzikant se na ní chvíli díval a pak odtáhl trubku od úst. Co pak chceš, malička? Já? Nic, řekla Emily a přistoupila k muži. Není vám zima? Řekla a pohledla na mužovi děravé rukavice, z níž trčely do ruda skřehlé prsty. Docela jo, ale to nevadí. Je přece štědrý den, řekl muž a zachechtal se. Emily se také rozesmála. Pak se posadila vedle muže na parapet a sundala svoje červené rukavičky. No, vezmi si je. Možná ti budou trochu malé. Muž se usmál a pohladil Emily po čepičce. Pak rukavičky vzal a natáhl si je na ruce. Jsou ti? Docela ano, jen trochu chybí na prstech. A můžeš s nimi hrát? Muž pokrčil rameny a uchopil trubku. Zahrál několik tónů, které Emily zněly jako mávnutí kouzelnickou hůlkou. Jde to? Tak si je nech. Děkuji, jsi moc hodná. Už jsi dneska něco viděla? Muž se jen smutně pousmál a nahlédl dolů do šátku. Ne. Vlastně ano, krásný červený rukavičky, zasmál se. Tak hraj, třeba někdo dá. Muž se nadechl. Pak začal na trubku hrát Deck the Hall. Emily měla tu koledu ze všech nejraději. Začala se do rytmu kývat. Lidé se jen koutkem oka dívali, ale procházeli dál. Emily vstala a začala se točit. Líbilo se jí, jak se jí nadzvedá kabátek. Začala poskakovat kolem muže a zpívat slova. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Lidé se začali smát a zastavovali na ulici. To je rozkošná,
říkali si lidé mezi sebou a potichu zpívali s ním. Přibývalo jich stále víc a víc. A najednou Emily uslyšela zacinkání mincí na šátku. Lidé nadšeně sahali do svých kapes a usmívali se. Veselé Vánoce! Zakřičel muž, když píseň dohrál. Veselé Vánoce! Zavolala Emily, chytila okraj kabátku a uklonila se. Veselé Vánoce! Volali lidé na ulici a smáli se na celé kolo. Veselé Vánoce! Zašeptala Emily pánovi s trubkou. Veselé Vánoce, malička! Řekl muž a opět pohladil Emily po čepičce.